Vítejte v rychlém světě. Ve světě, kde se kvůli technologiím ze dne na den mění pravidla hry. Jsem Jan Berky a dneska si probereme, proč jsou digitální kompetence nezbytné ve všech profesích. Představte si školní třídu, kde vrcholem technologie byla křída. To bylo včera a dnes? Dnes potřebujeme v našich školách najít místo pro interaktivitu a inovace. Vývoj letí závratnou rychlostí a vzdělávací systémy musí držet krok. Není to jen o používání nástrojů, ale o přípravě středoškoláků a středoškolaček na jejich budoucí kariéru. A platí to v každém oboru. Od zdravotnictví po strojírenství, od umění po finance, od gastra po zemědělství. Digitální kompetence prostě otevírají dveře novým možnostem. Jsme připraveni na budoucnost? Musíme být. Pojďme společně mladým lidem pomoci, aby ve světě plném digitálních technologií byli spokojeni. Aby v něm nejen přežívali, ale zažívali v něm i úspěchy.